Tak, a náš robot září. To je Kobra. Čeká, až skončí autonomní část, to bude za 2 sekundy. Právě stopnutá hra. Rozhodčí vyhodnotí situaci. To se mi vůbec nelíbí. Vyhodnotí, co se děje, případně domluví různé problémy. Co? Zase byl pot? Ne. Nebyl. Ne. No i dva zem. Máme video, takže se můžeme podívat, jestli byl pot. Ale tak kámo, ty tam jinak nezatlačíš. Jako zatlačíš, ale... Promiňte za přerušení videjka, ale máme tu slepé zebry. Co? Taj. Taj? Tak pak se podíváme na to video, máme video. Slepé zebry, slepé Alexiku, zebry. A díku, máš tam video, máš video? Mám video. Já mám taky video. Tak se na to podíváme. Pojďme další! A hoši hezký. Loadujou katapult a střílí na druhou stranu. Jsou to skvělí šipulové. Velmi jim to jde. Mají fajn dobrů. Krásně střílí. Dávají perdit, ale se nepovedla. A už to jede. Ale další jedou krásně. Nikdo nám nebrání v tom. Alex je ready s čepicou. A jede zasunout úkorny pod bránku. Křídílka! Alex slyší naší radu a roztahuje křídílka a tlačí ikony pod branku. Covačka! Jde mu to krásně. Jde, otočí se, aby měl... Máš tam, ale co dělá nahrnu! Absolutně nevím, co dělá. Pojď! Jel na jednu stranu... 45 vteřin, hromada času! Covačka! Tak a zadkem dostává ikon do branky. Právě se jde... To je ono, to je ono! Pojď na to, pojď na to! To je ono! Krása, krása! Tak, Alex vezme ikon, jde mu to luxusně, jde mu to luxusně. Bude si tam naháže! Zasuň ho tam! Pojď, Alex, si to dáš! Výborně, výborně, utekl mu. To je ončo, krása, pojď, ještě jeden tam hodíš, hoď ho tam. Do branku, to stíháš. Pojď, jeden, jo. Tohle je geniální zápas, dámy a pánové. Alex je legendární řidič našeho robota.